takže rychle. To máš tak minutu, no. No, takže tam ti směje někam, ne? No, už to jede. No. Co je tohle? Teď si přivož auto, jo? No. To je zavoláme. Kdybychom se šoupnout, nebo To vlastně začalo, ještě tak to nemusím. nic. Co to tam lítá na mapě, vole, takový ten znak, ten vlk, nebo co to je? Na mapě vlk? Tady to? No, To je, když zabiješ toho hlavního bosse, tak z něho máš takovou tu korunku, vole, buď ti dáváš šoty nebo něco. A když ho zabiješ a máš to u sebe, tak jsi viditelný na mapě pro ostatní hráče. A když ho zabiješ, tak to máš z něho. Ale pak jsi tak viditelný. Ale jak je to s těma sezónama? To jsou každý 3 měsíce? Teda? Nebo jak? asi jo. Jako všude bývají 3 měsíce sezóny, no. Pokud se něco neposere. No, takže asi jsme teda teďka ve druhé sezóně. Teda. Jo, ona začala 14 zpátky. Seru na to auto. Má jiné místo na nemocní? Ale... Tady je voda, jestli někdo chce. Mám. Někdo někomu volá. No, mě no. Co to je tady to? Teď ukáže poklad na mapě, vole. Greeting accepted. Jo, tam je ten kruh. Tam je nějaká věcička. Tam jdem, ne? Můžem? Já vidím 2 na mapě. Ještě jeden tady je. Kamže jdem na ty questy? Tam seš ty? Jo. Je to označené. Asi jedem, ne? No, jo, no. Ty máš tu motorku, ne? Jo, jestli mnou. Když teď tak, nevím. To tu boty dává jak, ale to už nefunguje, nebo co? Tady jede. Fuck. Jeděk. Já to povím si taky. Píče. Vstupujeme. Co tady má být? Takový skokaní, vole. Co to je tady, jakýsi hovno. Ještě je tam druhý ten kruh na mapě. Už ho vidím, no. Tady prostě. To je nějaký hovno. Čím to je dobrý? Bacha, odpalím to.
chybí. Pičo, tak co to je, vole. Není to, že máme třeba na 2 místa? Co to? Co myslíš? Je tady most, ty staví svý. Zkusím počkat tady u toho jednoho. Kus. Nevím. Jo, tady to si označilo. 360 metrů. Kde? U vás? No, tady přede mnou. Jo, tam vidím. To se označuje furt, to ještě nechápu, co to je, jestli to vždycky tak samo označí. Je třeba to pokračování nějakého toho questu, nebo něco. No, to je možné. Nevím, ale je to mimo zónu, ale Vírek. Jinak zóna není až takový problém, když máš žíly. No ale musíš je mít. No, Bo healy, lékárny. no, to už jsme mimo. Za chvíli. 50. Kolik máme času? 40 sekund? Je. Možná Če, tady budou ti roboti, vole, bez tak. Ten hele vlak jde, vole. Je dobrý loot. Jo, tady je, vole, asi ten tunel, hopu, otevřený. To tam rychle vlítni. Já zkusím zatím najít auto, když tak No pro jo, vás je zajedu. otevřený. A ten Jo, vlak tady jde můžeš asi jít ty ne, zbraně? vole. Ne, asi, vole. No nesmí ten vlak zůstat, vole, nevím, jestli nesmí využít. Oh fuck. Tady si To mají. můžeš konfigurovat. Jako máte čas ještě, akorát fakt to budete muset. Hej, vy máte vůbec někdo kilo? Celou hru? Ne, Nic ne. jdu do prdele. Já nevidím auto nikde, žádný. Voda, co? Vidí mě kamera. Okay. Aha, tady nějaký vlak, kde někdo byl. Fuck. Ale nech tady zlato. A ho mám málo. Kurva. Diku, kde jsi? Tady jdu kousek od vás. Co to máte? Já bych mi rezona jenom. Cože ty štíty? Máš? Jo. No, bomba. Dík. Čo, 19 lidí, žádná akce, vole. Že? Úplně Jdou na odbakuji. středu. No, ten ostrov se tady označil. A on odlítá, ne? Neodlítá? Ten je dobrý, ten ostrov. Ten jde nějak zabrat. Takový vlak jde zabrat. Nevím k čemu. Na tom ostrově. No vlak myslím zabereš a tam se ti objeví ten loot. A to samé je na Jo, tom jo, ostrově. vlastně, když to zabereš sobě loot, jo, to je pravda. To je asi ten důvod. Teda. Jde na ten ostrov?
Počkej, ale... Jo. No tak jako Máro? může, no. No, Kde jsi? tady. Jo, pod náma, dobrý. Tady k bedínku. Au, kurva. Tam něco děje, vole. Nějací borci tam jsou na vrchu. Jo, Mhm. ne. Já jsem, mám málo hápek. Tam jde přes lanu. O, vodička, to se hodí. Namočit povinně. Počkej, ona healuje? Nevím. To Jo, taky ona netuším. healuje. Fakt, to potřebuju. Tak to jo. Se hodilo. Ale ostrov bude plný, podle mě. Ten tam. Mě teda nehybuje, vole. Mě to healnulo teda. Že vás to nehealuje? No, nevím, obchod 8 jde. To nám jde to lano. Bože, vole, je. Pojďme, vole. Co vydělat tady? Tady borec. Počkej, po tobě, vole. Ty vole! Help! Já ho vidím. Jsem skoro dead. Je ten zmrt. Děkuji. Bacha na dimone. No, jedna ráno. Dobrý, nice. Potřebujeme heal. Je čas ale počkat, ne? Díkujeme. Borec na leží znova. pičo, je po mně. Ležím znova. Pachaj vole. Ty vole, já vás taky. Píče, já jsem si blbě změnil zbraně. Já taky právě, no. Tak se mi dostala oči, komu se obojdeme, no. Ten vyjebaný zaměřovač na té zbraní, to mě vždycky Dobrý pátí. Co jsi vůbec za ranky už? Jsem to třeba nehrál. Silver 2, to máme všetci stejný, ne? Já Já jsem myslím, že jo. teď jsem dostal Silver 2. Mě zítra normálně penák na 7, ne? Vole? Jasný. OK. Pojedeme do toho, do Sudkova. Jo. Já pak akorát tu plnou obědě si budu muset asi volat slyšet ten protáž. To jsem ti říkal, ne? Mhm. Dobré. No a pak možná pojedeme do toho. Na ty trámy. Mhm. A už to má schválený, vole? Nemá nic schváleného. Tak co tam chceš dělat, pičo? No to právě musíš všechno zjistit, že? No a pak budeme muset domrsknout. Tam to šundla ta prdel. No a pak půjdeme na ten zábřeh. No jo. Ale já tady nejdu. Já jsem říkal. Má být vedro jak piča, vole, jsme tam zdechnu, vole, v tom obleku, vole. Tak
No, to nebudu nic říkat, vole. Ale já jsem to taky říkal. Vykopou dva, jo, ty hroby. Ne, ona jde na spálení, vole, tak si Aha. tam lehnu rovnou, vole. Jo. Do té pece, vole. Tam někdo byl, ne? Tak kam jdem, chlapci? Šipkou dolů, děkujte. Aha, Jo, tak jdem tam, jo? kde? Jo. Když bude mít chvilku, tak můžeme dát toho bossa. Tady je dobrá voda. To je úplně někdo dostupnější. Ale dobrý. Někdo tady dupe. Jo, jo. Mám ho mečem. A ještě tady další. Je tady u mě. Če, se Mám spál. ho. A ještě tady jsou další. Mám dva. Dva zbývají. Čury to jo. Oho, tam je. Blesky, když tak, jo. Ten půjde spadne do vody a nemůžu se dostat nahoru. Mám Jsem ho. byl za tebou, Marku. Kde jsou tady? Tak kolik jich tady je ještě, ty vole? Všecko vybraný, kurva. Máš za tom celý, nebo co? Jo. To si díky. No, zapni to. Zapni to? Kde jste? Vás hledám, ty vole. Hej. On si problém. Skoro pomůžu. Save peace. Chce někdo ten medailon? Asi ho vemu. Nevím, čemu to je sice. To ti dává nějaký speed boost damage nebo něco? Je tady aj, že máš neomezenou jako rychlost.
Ty jsi hodlí, čo to nechápu, vlastně jsme nikoho nepokázali. Měli bychom jít. Chytal se někdo chce. Možná jenom místo? To je nechci. Čo zóna, vole? Jo, už další, ne? Stoko. Pustojka. Robot před náma? Po nás střílí. Je na ranu pošli. A tady se mnou bude, no. Ty vole. Jo, no. Jo. Jsem nečekal. Stěrám za tebou. Pojď se, stěrám. Tak po mně taky, no. On mě lužuje, tak můžete vyjít. Ty vole. Piče! Tak to jsem teda pojebal. Máme nového odběratele. Zase někdo příbuznej, vole. Ne, to je někdo cizí. Jeden divák. To bude asi on. Máš nějakého tajného fandu. To je No, dobře. tak mu kurva něco řekni, ne, vole. Nevím co. Ať něco napíše. Odpovím rád. Jak to trvá, že? Hm?
No, tak co tam skočíme? Sem? Může být. Karolu poděkovat. Mě to asi neděláš, ty piča jsem vyskočil, kurva. Do prdele. Railway stejně, za ním, vole. Nebo co? Tu. Taky. Letím na střechu. Neříkej nikdo. Tak já jdeme se místo, že ti pomoct tady do railway, vole. Já To letím má. na tebou teda. Tak to tam, protože tady je mrtvý, kamaráde. Ty piče, už vidím, jak to tam skáče. No. Brutálně, že? Tak to tady zdechnu hned. No, tak nebo já hned za tebou. Tak 6 jsem jich tady viděl. No, tak já tak 20. Nemám zbraň, ale zvlášť samozřejmě, nevíme. Ježišmarja, vole. Čo miluji jako první zbraň vždycky sniper. Že já mám takový, ale. Hej, to je schválně, vole. Že tady Dvě, to čupte, no, hochu, vole, ty piče. Ty máš buchačku? Mám, no. No, tak já tady mám krumpáč fight, vole. Bacha. Lehnu. Oni jsou dva na mě. Lehnu, drám. Máro, Tady jsi za kde? tebou. Tady Já už jsem to označil, vy jste spolu všetci? Bacha, jsou za mnou. Já jsem mezi vama. A, svindal mě brokovnice. A, taky. To je průser, vole. Já jsem myslel gangbang, vole, krumpáče mám, vole. Piči. Mohli jsme to vyhrál, ale nemyslel zbraní, kdo. Jste hodně dalek, ty pičo, 3,5 tisíce, to vás mrdám asi. Ne, My už je u nás skoro, ne? Počkej. Jo. Který jsou u nás, vole? Maran na stole. To máš za vílu, kurva, kde jsi to ukrad? Vílu? taková víla. Tu růžovou paní, vole. Růžovou paní. Co mám oku na ní? Ty vole, je po mně. To za nás jde zachránit, Namára umře. Ty můžeš říkat knižky? Přímo za tebou bylo to auto na oživování. No, ty vole. Když tak vzpomenu, kde? To auta. Střílí všude. Doprava na to parkoviště tam. Tady za tím plotem, no, přímo, před tebou. Napravo, No, tady. vlevo, vevnitř. To nám jde použít po druhé? Počkej, vás to Oba, ne? Jo. Jo, oba dva. Jo. Čím malý pro motorní zbraň, vole. Či tady nic není, vole. Není, no. A tu. Pistolku jsem dostal. Neříkám nic. Totálně vybraný, vole. Taky má batůžek, že? Co on si Jo. bude hrát. Mám tady borce.
To byste mě ještě možná chtěli oživit, co? Mám 160 sekund. Je tady doma. Jo? A ty nádrže. Tak pojď si mnou puš. Já vůbec nestřílím, že se hry akorát, takže vole, budu ti říkej. Někde nahoře, jo. Já, dobře, Lojzo. No, pocha, dostal jsem. No, koho? Jdu mi nahebal. To mi říká, pochopil. A já nejsem od vás zase tak daleko, nebo jsou? Jsi hodně daleko. Jako v druhé části mapy jsi. Auto slyším? Tak je. Ty čau. Kde? Dostal Tady jsem, nahoře, dostal. vole. Tam leží, tam stojí. Ty vole. Já to ležím. Bacha za týče. Mrtvej. Já jsem celou dobu bez čitu valil. No tak jsem mu byli dal dva na legendární, boku. to je. To bylo špatně už od začátku. To by taky mělo končit ta sezona tady ta, ne? Za chvíli. To nevím. Mám za to, že až za 2 měsíce, ne? No. To už je dlouho tady ta. Záleží, jak to mají daný, že? Jestli to mají od Tam by měl začátku být roku, Battle nebo... Passu, nebo někde by měl být čas, ne? Asi jo. Musíme se víc snažit, no. No. To bychom měli. Do terminátora, vole. Hlavně furt spolu, vole. Jaký Iron Man, vole. Kde? Dobrý, vole. Protože musel jako taneční kreativní. Ale dobře svítíš tím skinem tady mezi něma. Tam. Tady. Vybíráte někdo? Tady. Tak můžem. Tak, ještě poděkujte, než vyskočíte. Tak čus. No, tady mám ten quest. Jo, to měl myslím Mára tady to včera. Kecat s ním. Teda včera v pátek.
Au, pičo, bolec, vole, mě už sundal. To je buzera. Pičo, jak mohl mít tak rychlo zbraň, vole? No ani spadl, no. To... A je po mně, vole. Já jsem taky naučený, že to jsem zachránit. No, já jsem taky dead, vole. Typek ani se zbraní mě nezabil. Myslím, že to mám nejhorší. Dneska necítím. Ty vole. Si dělal stranu, ne? Pičo. Mám jednu? Kurva, on mi stavět holku na Za tebou je další. Jdu ti naproti, Lojzo. Nadár, na to co? To úplně někde to bylo. Hej, tady mi to taky někde vypadlo, no. Hej, dobrý den, počkej. Tady to někde. Já jsem chtěl postavit stěnu, ale nemám Hej, co kdybys nás oživil, vole? Jo, myslíš? Hej, Marku, vezmi to ožívat, jestli mi to někdo vypne. Tak víš, že to je nějaký. Jdeš tady. Mám jednu? Pojď, dělej, vzím tě, vole. Pojď. To se nesmí posrat. A mám vystřelil brokem, co je? To nedodělal, vole. Ale ona mi, jak mi tam vlezla, tak mi to přerušila. Ochu. Dobrý. Ty si markáš, nebiju si jenom. To je to. No, tak jsem zdechl, vole. Pičo. Ty jenom mě nasranej, uvidíš. A taky mrtvej, to máš jedno. Marku, neboj se, já tě zachráním. No. Tě vychutnám zítra v práci. Kdo má tu kartičku, teda ty nebo já? Jo, já. Tak dobrý, tak já jdu busu. To je jedno. Mě krej trochu. Jo, nemám moc. Pičo. Já vidím, jak tě sledují z vrchu, kámo, z vrchu. Z vrchu. Ale jak mě vysypal. On mě ví, necháš. Co se to stalo? Ty to minigun, no to je jasný. Jsi něčím odhodil, nebo ty jsi nějak odhodil? Já jsem Tak on v tom skluzu, ne? Odkop. Já jsem nebudu Jo, to je možný. No, nebo? Píče, to je den zase. Že? Klasická neděle. Jak se To nestaví, nebude tak... tým, vole. Já si myslím, že jo. Čím pak by to mohlo být? Tak u mě třeba, že si hodně skoro zlámu prsty, než naťukám to, co chci. Jak nezačínáme stavět, tak jsme v průzorů docela. Si začínám A všímat. vidí, vole, nikdo pořádně nestavil, lidi, vole. Co kecáš, vole, tady to, co jsem sejmul, tak to bylo jen tak, vole. Už se tam postavila, než jsem si, vole, stihnul změnit zbraň. Už nechápal. No, jelikož hrajeme stavění, tak bychom měli umět stavět. No právě. Dobrý asi nestavět ve hře, kde se má stavět. No. To teda jo. To je černý slova. Já vždycky, vole, na to zapomínám, vole. Že mám něco postavit, vole, to je vždycky jaký fofr, vole, že... Musí na Čím to to člověk položíš tu zvyknout. stěnu? R2 nebo? Jo. Až, jo. Stačí ti zatím umět tu stěnu a schody. Jsem to přepl a nevím jak. Nebo zatím takovou budku udělat jenom. Stěna schody, jako L2. Minulou hru jsem se normálně rozhodl stavět, ale zrovna Harry ty slavím nějaký materiál. No, Poděkovat. A kam jdem? to nevím.
Poděkovat jste. Olympus. Tady bych chtěl. Třeba. To. Pou. Můžem. Tak kam? Tak jdeme na ten růžový nebo na fialový. Já jdu na půl, tak na fialová. Na růžovou. Na růžovou jdu. Tak Jdu za tu fialovou. Jdu vody vole tam. To jsem tam asi hádal, vole, jsem chtěl poděkovat. Ale ještě nevím čím. Hej, ty na klávesi si děkuješ Bčkem, vole. Ty jsi si Jo? to nastavil. Jo. To je dobrý vědět. ty vole, tam padá lidí, vole. Píče. Či to bych opět. Ježíšmarja. Hoší, já mám jenom plný inventář na napadovací granáty. Musíme dát. Já mám zbraň, jestli chceš. No, dobrý, já mám akáčku vyskoupen, takže poda. Mám miničko na Findra navíc, Máme tady bose pak zase, kdybychom chtěli. Můžeme zkusit bosáka. si dáš. Až tady bude prázdnou. Na? Půjde si. Na? Tady jsem snad ještě nebyl, tady je úplně jiná hudba. No vole, to jsem nechtěl, kurva. Ne? Jak jste na tom? Bledě. Mě. Teď jsem to Tak, za vama. No, kdo pak tady střílí. No. Oh. Odkaď. Píče, nech mě aspoň to žilovat. To je čupka, vole. Je to další? Doza, vole. To je po mně, vole. Ty vole, tady někdo střílí po nás. Dávám, vole. To může to realizovat. Píčo. Ještě někde někdo? Jo, tady u mě. Tady. No, dostal jsem, ale nemáš to, Dobře, dobře. To je někde Zítra na to, plat- jo, je. Zítra platíš oběd, vole. Na komu mluvíš, Mara? To? Na tebe, vole. Na komu? Co, jak jde charging? Co, že jo, vole. vole. Jo, tak to myslíš. Ej, kde je to auto? Jo, tady. Máte někdo štíty? Mám minička jenom. A jedno, no, když je tomu. Ne? Nevím, no. Jdem na toho bossa? Ty vole, já nemám nic. Tady Jenom tu jsou, vodu. tady je mrtvý zbraní. To jako zbraň mám, ale já nemám náboje. Jo, Já teď nemám nic, vole. Konečně To trochu se bych něco zatím ještě odročil. Fakt? Došel jsi z náboje? Myslím Gčku aspoň. SMGčko, tak to nehraju. No a dívej, 2 kg do toho mám. Počkám. Okay. Dám si to všechno. Štíty potřebuje všechno. No, nemám bohužel. Najdu. Kde je to lano, kurva. Jsem trošičku, ale nevím odkud.
Nahoře tady, vole. Ty nahoře je, vole, ty nám, vole. Tak. Slyším bedno, nemůžu najít, vole. No je to, jak jsem vedl tebe, taky slyším. Jsme za stěnou někde. No, co to bylo? Musím rozjebat jako babáčkou určitě. Legendárně jsem kde. Toho. Já jsem úplně na tom pěkně života, ale třeba nevím, jak jsi. Nemáte někdo aspoň bandážky? Tyhle? Ještě by mě zajímalo, dá se někde přepínat režim střelby? Co je tady ta socha, vole? To myslím, že ne, to mají ty zbraně daný. Challenge Zeus, vole. No však to je ten boss, tak to zapni, Indro. Ten To boss? na tebe. Jo, ale Já nemám vůbec náboje, nic. No ale Do čeho chceš, že já mám do čeho mrdy, vole? Do brkovnice hlavně. Do bulkárny, tak jsem. Počkej. Tak, no a žer. Můžu zapnout? já tam nejsem u vás, ale... Jo. Si počkáme. nějaký, kurva. Jdu dolů. A do ARK mám něco na vidět, co chcete, vole. Do AKčka. máme čas vůbec na to? Mám 30 sekund, nemáme? Jako, Kde? jo, zóna půjde za chvilku. A jo, no. Zapněte to, buď to 20 zapněte, nebo sekund. jdem. Tak jdeme. Mám granáty, tak já ho naletím granátem, no. A nevím, co budu teď. Ty vole! Ty vole, ty vole, ty vole! Mám ho. Má lesku, hej, ty mě zabijel, já jsem na ránu. Mocky, odpalo. Já mám 3 životy. Počí, tam jsou. Kukučo, Milan. Šuby. To jsem, vole, to je. Dělej, to jsem. Ale proč si to doplnil ten život? To jsem na tom, Jdu do prdele, co dráme. nedělat čas? Jdem. To je průčelný. Bezpečný. Čo, nemáme ani životy, vole. To nám nemám ani náboje hlavně. Já mám nějakou bandáčku navíc možná. Já mám lékárničku jednu. Nezajebal jsi. Ty vole. A co tam září na té mapě? Jo, to je ten boss? Jo, aha. Říkej, že jde za noma. Ne, naštěstí ne, vole. A tady toho jsem asi fakt ještě nedělal. Tady toho ne, no. Střelba. Někdo střílí za nama. Ne, na to. 2. Jo, tady. Hezky dole, slyšel. Ty vole. Tak se po mně. Po mně taky, vole. Jdu? Píče. Neříkej. Co ty? Jednoho mám? Druhýho mám? Ještě někdo? Víš, to Ne, bylo? všechny, oni se vysypali všetci. Takže jsem to... To nás oživuj, vole, než tady zdechneme. Dobrý, neměl, vole, oživu ti, zastav se ale. Jděte rychle pryč pak. Jasný. Já vás ožiju to minimanu asi radši, nebo ne? Myslíš, to stihnu tady? Ze mě možná, nevím, jestli ze mě vypadlo to SMGčko. Jo, já to nebudu brát. Ale to? Kde je ten kurva autobus tady asi, vole? Máro, nevím, jestli ta korunka je dobrý nápad. Jak To to? funguje. Tam se nedá protože ty tady? vidí celá mapa. Vidí, no. Jo? To je jasný, že jo? Tak křídla beru určitě, no. Kdo je mrtvý teda?
Já, vole. Já. To vidíš vlevo nahoře. Takže ve dvojku jako. Já tam mám kameru, víš? A tu lékárnu si dej ještě. Tak, no, pušu do piči. No, Viktor. Křídla, ale do píče to. No, a zdrháte, vole. Nestíháme. Absolutně. Co nestíháme? No, do zóny, vole, jdu. Už jede, víš? Železná zóna. Tady jsem křídla, tady jsem viděl křídla ležet někde. Máš navíc? Nemám navíc. Vedle Máry leželi, jsem je tam viděl taky. Tady jsou. Jo, Tady jsou, hej, tady! Mu to označ čipkou doleva, když na to. No, dobrý, už to vidím. Ale jďte do piče. Bomba. Letíš přímo k autu, Máro. Dopadla mírně, Jo, vidím to, letím tam. ale je to v zóně, nevím, to nestihneš. Ser na to. To nestihneš, Asi jo, no, tak mi dál. to nemá smysl. je tam borec nalevo. Dáme Leď tady leď za čáru, Máro. fancy shield. Já jdu fancy Jo, shield. vlevo od tebe je Morek. Ser na to nepřistaví, první oživíme radši, vole. Od tebou je Máro, typek. Já vím, no. Já, jdou po mně hoši, jdou po mě. No. Oni Když jsou... dáš L2, Máro, tak zautočíš dolů, ale On tak nedělej. Hej Marku, potřebuji pomoct a zezadu mě někdo snajpí tady od Kde jsi, vole? Co bylo tak je za tebou. Já vím. Kurva. A pod tebou, Máro, jsem taky. No tak to je bída, oši. To jsem zdechl jako voda. Tady jsou dva borci, mě přímo tady. Asi to můžu říct. Na mostě, Máro. Jeden je na hit, ale ležím, Marku. Pojď semka. Jeden je na hit. Nemůžu, jsem mrtvej. Úplně? Jo. A jsou tady všichni 4, takže vole. Ale si to není jeden píčovina. Snaha byla, no. Máro taky před dvěma nabíjel, ty dvoj. Ale jo, to se dalo tohle. Jsme akce. Ajaj. Teď mi to mrdy přidalo. Silver 3. No, Taky mám Silver 3. a 33. To máme ty ranky nějak dohromady teda, nebo? Ne, tak protože jsme začali hrát na stejno, že? A dostáváme plus minus stejný body. Či si tam taky dávají pěkně na to. Bez nás to stojí za hovno. Jsem si moc, jo, vlastně jsem jenom holubičku. Takže, jdem kam?
Teď netuším, ale nevím, já bych šel třeba. Tam bych šel. Tak, dobře. Na farmu. Tam je dobře. No, tam jsou ty auta. To nebude moc lidí, jo. Tak můžeme do toho malého baráku, ale zase nejde nás moc, tam to zase nebude. Hlavně přistát na nejvyšším bodě, se můžeš hejbat. Tady beru. Ne, to ani s tím nerozhodu. Já nemám zbraně tady zrovna. Mám jednoho. Mám hasicí šildy, když tak. Nad náma je typek. Ty vole, nabíjej, co to trvá. Nemáš tu pumpu? Ne, to jsem věčko. Kuší. Kolik dává? Dám Za hodně brokovnici. Já mám navíc brokádu, jestli někdo chce. Já mám benzínku navíc. Ale šedou. Pumpa je asi nejhorší broka, co je. Já mám tu automatickou, to je vole To jo, dobrá. to je jiná. Nemáte někdo lékárnu? Ne. Ty vole? Jsi mi nevzal, aha. Jaký podvod, vole. Ale to je mrda ovoce, jako se dá taky vylečit. Máte někdo míníčka? Šildy? Nemám. Tak já mám si naházení, když tak. Pokud ke mně nebo tak. Já vám tady můžu ujebat pod nohy. Píčes. Mám lékárnu velkou. Myslím si. Tak dělá si ta bed na země prdel. Taky tady hledám bednu celou dobu, ty vole. Nemůžu. Dole. Mám lékárnu. Co někdo? Už ne asi. Ne. Už mám. No, konečně jsem ji našel. To bylo. No. Tady je automat na zbraně. Jo, ale hovno tam má. Tom snal, ty vole. A to burstkově SMGčko není špatný, ale to se jak vynechává. Auto?
Krása. Hej, nám tam, vole, já si potřebuji dát shield. Někdo sem přijel. A odkud? Jo, tady je borec u mě. Tablet. Pěkně. Kde je ten zmetek? Mrtvej. Tak to je. Slyším auto. Měli bychom jít. Tak jdem. Na, ty jsi vinička. Tam označili jenom směr, kterým bychom měli Tady jít, jsou jo? křídla, jestli někdo chce. Ty vole, bral by. Na, teď si první malý, na, tady. To si jeden velké. Kam teda směr? To nahoru, jo? Berem káru, nebo co? Ty vole. Nahoře, na střeše. Ale můžu utočit ve vzduchu, to je prdávka. Tady přistává borec na střeše. Spiderman. Je zde kaput, jo? Aha. Jak to se ještě vole. Typka můžu vzít a co s tím mám dělat? Odvezl, pojď někam pryč. Mrdni s tím vozem, vole. Máš ho na zádech? Jo. Nemůžu s ním vzlítnout? Zkus. Ty to zahodil, dívej. Zkus s ním zlítnout, vole, a pak ho někde to. To nešlo, to nešlo. No, to se o život, to je borec. Zasloužil si pouze smrt. Kůz je tady, výborně. Hezký štítí. Říkej. Pěkně, pěkně. A ty křídla si někdo asi vemte. Hodí se jim. A zóna už jede. Tady borci. Už si mi nedal. Je tady to, ta voda dobrá. Kafkanská voda. Někdo zabírá vlak, no. Co tady, typek? Já jsem to vytáhl, na někoho viděl. Tady tam je další, tady jo, bacha. No, hovno. Kde? Tady, tady tam jeden někde. Vidíte tam. Jo, vidím ho. Ne, tady, Tady je ve vodě. to je výbornost, to bude fakt, že jo. Mamo. Ole. Černou svět, ne? Házky, to byl ten banán, já jsem si to byl vypl, prosím. Ty vole, někdo vzal jo? Tom sna? Jo, to mám tady. No, On taky, ten je dobrý celkem. Tady máš třeba tu vodu, ty někde. Vodu bych si asi vzal. Musíme jít do zóny. Jo, jo.
Nikdo nikde. Tady je vred. Jo? Jo. Nečekal, že jsem za ním, ty vole, ne? Dobře. Děkvíčák. Že by byl sám? To asi ne, tady jsou v autě. Jo, vidím. Kurva, nemám křídla, už to slyšel, to mi nedíme. Zkusím to ještě. Slyším další auto. Já taky. Nahoře. Jo. Dostal? No, no. Další. Dostal jsem. Kde je Škoda? No, jak je Mára. Mára? Tam někdo je, jo? Nabíjím. Kde? Já si myslím, že mě vlehli už, ne? Slyším střelbu. Tady, typci tady. Kde? Jo, už je vidím. Jo. Ty dá lékárny. Nemám. Bacha, tady Máš? už je, bude? Tady už je, bude? Vám nechybějí Ne. typci dole. Tady už znova. Tady je za brákem. Jo. Tady jsou křídla, Lojzo. Jo, vezmu si je. Ale nevím, kde to je tady. Aha, u mě jako. Jo, vidíme. Zbraní po kokot, zóna Tady se je blíží, Thompson hodně se fialový s tím zaměřovačem. A zlatá brokovnice. blíží. Automatka. Měli bychom letět asi, ne? Ty vole! Co je to? Tady borec! Hej, umí se věc. Hej, zachraňte mi někdo! Ty vole, ten to je půjde má. Píčo, tak mě s tím dal, vole. Mám ho. Hoší, nevím, s tím... Já jsem dead skoro, já musím pryč. Hoší, to nevím. Já pak nemůžu, já pak se nedostanu pryč, hoší. A nevím, jestli to vůbec stínete. Tohle, že bys našel jim do káru, dělej, ale. Nebo pojď zvednout, Když se vyhyluju, tak pro vás zaletí. Pojď zvednout, vole. Zvednout rychleji. Já vám děkuji! Dívej, já vám to dívej. A ještě máme to borce, vzali? vole, před No, námi. my jsme všichni? Má se zase dole píče, tady jsou další borci. Neříkej. To za tebou, bacha, vole. Já vím, ale přede mnou taky. Dívej, jednoho mám, bum. Hned, nepůjde. Já jsem úplně mrtvý, já mám 19 životů. Čo po mě rostly pice ještě, vole, to si děláš kozy. No, za to, že kartu jsem vzal, ne? Já jsem to dobil tak, vole. Ale ten, co má křídla, tak by se pro Ingru mohl vrátit pro tu kartu, až dechne, vole. Já jsem mohl pak se oživit, tam vole. vracel, ale ty vole, Tak kde je on? jak poznám, že mám kartu? Nemáš, teďka teprve umřel, teďka si můžeš vzít kartu 260 metrů od nás. Já mám 45% křídla, nebo A jenom to 45 vezmeš a doletíš sekund. zpátky, tak jsme v klidu, vole. Já už nemám křídla. Ne? To je bída. Že jsem tam byl, já jsem ho nevzal, kurva. Mít aspoň auto, vole. Co někdo? Hej, Keram, ne? Kde je Keram? Tady, za tebou. Ne. Co je někoho víš? Ne.
Hej, jsme 3 Oni zase budou na tom ostrově, vole, bez tak. 3 za 5. Je to nahoře, myslíš? To není zóně. Co mě sere ta karta? O, zase zóna jede, vole. Právě. Jenom dva týmy, vole. Využijte to smažování, vole. Využijte staminu a sníha. 8 lidí. Hej, před náma, bacha, tady No křídla. 4, jako já mám Tady pocit, že křídla. s náma. Tady nad tím templem, když jsem viděl někoho s křídlama, tak bacha. No, já nemám štíty, vole. Já mám miníčko jedno, poslední. Ty chceš. Já tady koupím štíty, hoši. Tak ale honem, zóna Máro, tak honem. Na, dej si. Ty jaký házíš? Bomba. Ale leď do piče, do piče. Pojďte. Fuck. Ale dobrý. Ty vole, já jsem se kous. Cože? Já jsem se tam zasekl. V pohodě. Jo. Ty piče, to zóna, dívej se na to, kámo, co nám to vůbec nepřeje teďka. Kokot. Šel bych aspoň někam poblíž, to. Jako jsme 3 proti 2, vole. Ne, teda 3 proti 3 takhle. Třebíte si zbraně hlavně. Mám nachystané, jo. Taky. Ale mám sniperku. Slyším auto. Tady je. Tady dole motorka byla. Jo, něco tam je. Tady jede. Tak ta zbraně úplně na hovno. A další jede tady. Odsaď? Kde jste? Je. Tady u tebe, vole. Jako 2 motorky. To mohly Tady je. být. Dostal? Jednu ránu. Jsem tam šel z motorky. Tam vzadu. To je nás. Oni tam fajtě už něco. Ne, Ty vole, ty ty na vole. mě. Ty šel na mě. Jednoho jsem sundal. Jdeme za tím kamenem, vole. Na kom jsi Ty byl, vole, ne? stromky, no. Jo, tady je. Čo to je přesný ta voda? Mám poslední. Je. Dobře mi hoši. Mně se dotkla zóna z noselek, co se děje, vole. Jsem dostal Ta řadu, voda vole. na takovou dálku, vole, to je lepší než snipa ta voda. Ajaj. Gold 1, vole. Gol? Gold 1, no. Taky. Mister. Hej, 6-6, tak to je dobrý. Co máš? 6 tek, zabití a 6 asistenci. A 6 Mám akury. 7. Mám 20, no, procent. 7-3, voda. Ready. Na pokrávě. Returning to the lobby. Je. Trvá to. Za 15 sekund doprať do lobby mi říkali. Co? Nevím, Jsi protože to tady bylo ready, nahoře. vole. Já vím, že jsem ready. 5. Jo, to je, vole, to. Že jdeš do toho, ne? Do výběru. Aha. No. Mě neřekl, vole. No, Já jsem v lobby. Totiž. já taky. No, že by nás to vyhodilo, vole, že to je dlouho trvá.
A počkej, já jsem říkal, že to úplně mrtvé věci, já jsem si měl na ulici batík, že to tak? Oho. Vypadám jako ty stejnáři hrávat. O, bombeče hoši. Bomba. Laděrino. Dostal jsem i ty značky na zeď, No, taky no. Musím to dívat. Zůzel ten vlk, vole. Čolo za sami skiny, vole. Já jsem měl toho vlka a nechápu, proč ho tady nemám. Tomu nerozumím. Ty bys nebyl Tak třeba to byl nějaký omezený časově, víš? No, já si ho dám znova, ale přes Battle Pass, ale že ho nemám v tom výběru, tak to je divný. Dívej, jak má veliký ty, dokud bude mít větší pointy, vole. Potele. Tak co jdem hrát? No, nesmrdí. Tyhle questu se mi splnilo mrdy teď. Teď mi vždycky zajímalo tohle hry, vole. Když se podíval na Markův skin, vole, jak má velkou hlavu, víš to, tak třeba to má větší, vole, to, šanci, že dostane hlavu. No to jo, no. Bez toho to funguje. Já to si možný, myslím, no. že mají jakože na každý skin zvlášť na ten těný hitpointy, takže jako... Je to možný. No to ne, ale že jsi jakože větší. No právě, no. To jo, ale musí být nějaká kostra, která dělá hitpointy a tohle je jenom skin. To nevěřím, že mají na každý skin zvlášť, jako. To mi přijde divný. Ale nevím, neslyšel jsem o tom, takže možný to je. Ještě dneska to celý, jak si dlouho trvá. No, jako... Je neděle. Haha. To fakt nikdo není? Počkej, on můžu dávat 20 damage, když děláš tím páčem. Mám taky 20. No jo, ale když jsem budu zahrával, tak se val 10, kámo. Si někoho mlátí tím páčem, ty takhle. Za 20 to už se dá, jsem vole, na blízko. Čeho vzhledem se jde. Bych se neznamenal. Čakám. Zkusíme toho bossa tam, ne? Já už vím, proč nemáme ty zlatý jména. Aha, tak takhle to je. Když máš tu korunku z minulé hry, tak to máš. Jo, tak a i... Můžeme jméno tam máme zkusit zlatý. bosáka, no? Tak jdem na bosáka. Na vosáka? Tak skáčem? No jo. Já už jsem venku. Ty jsi to tam nebudu dostat. Můžu dva tam důležité, vole. Skoro. A zrovna tady jsou křídla. No, vidíš. Ale ty já nechci. Jaký borec? Čím, aha.
Dva. Ty pičo, ne... Už jste tam doletěli, vole, já jsem tam nedoletěl. Dívej se! Pochu. To průserovky. To je průser. Oni jsou přímo přede mnou, ty jo, no tak to nic. Bacha druhej, kterám. Já mám zbraň. No dobrý, tak mě zachraň. Áro, dělej, zachraňuj. Je on jako kaput, jo? No já jsem taky kaput. Marku, já jsem tady mohl zachránit, vole. Jdu. Já už taky už mám zbraň, vole. Musím dát, mám mnoho piču snajperku. To bylo rychlý kolo. Tak to je bomba, vole. Tady nikdo nepůjde, že to je daleko. Takže tam byli ještě rychlejš, vole. No oni dopadli stejně jak já, akorát ti vzal motorku a ujel mi, vole. Takže našel zbraň, že mě dá. To tam nasypává, vole. Kde je ten creeper? Jdu k tomu autu, vole. Borci valí hnedka bossa? Jo, mají bose. No jo. Tak chtěl slyšet, co mu hodně rychle, vole. Nechápal jsem to. Tady je lékárna. To nikdo nechce lékárnu. Aha. Jdeme tam Jdem na ně? rozjetat, ne? No, Já teda nic moc nemám, ale já taky moc ne, no. jsem pro každou stranu. Kupome. Ale do nich, ne do bose. Kde jsou? Jo, to vlastně dám. Bylo přímo u něj. Co to bylo za fračku vůbec? Shield bubble? Aha, tak to hodíme kámo na ten, to bylo spát. Sleduj. Aha, ono jsem nechtěl prostě. Ty vole, jsem zase mrtvý. No, tak to sleduj. Jeden dole, ale už ho měli. Dobrý? Ležím. Mě se to fakt dneska daří. Ještě jsem dál. Co to bylo? Vzpomínáme, že jsme na tom zlatým, vole. No jo. Já jsem měl špatnou představu o tom, jak funguje ten shield bubble, vole. Pěkně na důvod. Mám takový pocit, že typci měli všichni stejný skiny. Neměli. Ne, každý Ne, nebo měli. dva měli teda stejný. Tady ten s tou zlatou hlavou, nebo co to je, vole. Nevidím nějakého dní. Ten mě sejmul dvakrát, myslím, vole. Jo no, mě taky. Úplně mi se není dívat. Myslím, že kdybychom chvilku se vysrali na ty rankedy, tak si aj zahrajeme. Kolik si mluví slovo dneska. Taky na sebe stříkají, vole. Ty tanečky tam. Teď bude dobrá hra. Bude. Taky to cítíš? Já to vidím. A tady cítím. Musíme jít úplně někam mimo. Hoši, já mám A sbírat si zbraně. travel distance while on the train, vole. Takže musíme skočit na vlak a já musím jít na vlaku. Jdem na vlak dneska? Teda teďka?
prdele? Můžem To? klid bude po cestě někde. To už si to víš, kde jezdí. Zajímavé, Jak se odpinkává z toho skluzu? To do něho jenom nalítneš. Takhle. Já jsem zvyklý na ten skluz, na tom. Ale trefí se, že? Jo, Tak si jdeme vlak, tak bychom vyskakovali hnedka jak zastoupíme. Nevěděl, že já budem moc, vole. To někdo označil. On je přímo pod náma, tak vidíme, to se hýbe. hnedka pod náma bude tu vlak teď. Taky. Tak jdem. Taky On se teda přepálení, bude jo. hýbat, jo, ale... Nevidím ho ani teďka. Jsem se Nebo ztratil. pod náma. Jo, už ho vidím. Lidi tam bude, jo. Nikdy jsem to nelutoval, ten vlak, nevím, jak to funguje, abych nemusel tu úplně hrát. A už tam je ti. Jeden, Jo, je dva, tam ty. hore. Ty tři, tam jsou dva a jeden už má mnou. zbraně pryč. Jeden už bude mít Ne. zbraně. Má to šutá, no, ale už má zbraně. Když jsi tam, tak pojď, já jdu s tebou vlak. Když jdeme na stupat, Ale je po mně, vole. já ho tam dám. No, tak je nějaký. Jsem mrtvej. Ty vole. Dobrá, taková rychlá. To teda byla rychlovka, ty jo. Tak jo, no. Dobrý, tak jim na takhle dceru, teda. Jsem dostal jedno XPčko. Tak jsem tam minus 5% další. Takže to pořád ranky. Ale dobře jel ten vlak, ty vole, to jako... No, no. Je to tak. Bych šel do lobička a zkusil to, jako nerankovaný, ne? Tak můžem zkusit. Proč ne? Tak jo. Teďka v tím goldu už to bude štípat. Mně se to posekalo. Vzít. Vlastně ne. Uneříme, kde jsou vůbec to? Jaký měl rank? Máš Gold, Platinum, Diamond, Elite, Champion, Unreal. Tam se musíme... Do Unrealu, že? Já bych spíš zahrál pak ranky bez stavení, hoši. To si myslím, že se posuneme určitě dál. To stavení bych hrál jakože maximálně normální hry, vole, a tím, že ty rankedy se stavením to je bláznovina. Ale taky jako, že nemáme smůlu furt. Tam tu jednu hru se nám hodně dařilo. To bylo pěkný. No. Ne, vždycky je to bývá. Říkám jednu hru z 10. No. Jedeme. No trvá to jak svině dneska. Tohle je celou novou raket normálně? Ne, to je normální. No, jakože no ranket. No. Jo.
Začal tam jdem? Tam asi nejdem, vole. Tak kam jdem? Tak tady teda, když je to nejblíž. To pointu. Co? Tak jo, Jdem půl. taky. Může zase vole close, Já konečně udělám ten quest tady. Vole. Máš tohle mělo to, co? Vole. Fialový tam jsem hned. Dám si jednu dráhu tady. Píčo, Borec za mnou. Zrovna teď, vole. Kerám jsem se lekl, vole. A je po mně, vole. Píču. Tam. Tam. Beru ho z druhé strany, kerám. Mám 22? Stůj. Je na ráno. Jako bych. Kde je? Píčo, před finálním, vole, tým. Kde je? Jo? Bude zapnout znova. Nevidím ho. Taky ne, utekl nám. Škoda. No, mám to, vole, splněný. Další chce tu někdo modrý tady? AKčko? Berte. Vemu cokoliv. Výmrový. Ale nechápu, kam zdrhl Borec. Tady dole zní tu tu tam. Aha. Mám to, díček, pojď sem. Mám pro tebe dáreček. Pro koho, co? Pro tebe za 500, ale. Náš ty. Au, dostal jsem, bacha, u mě borec, počni. Mám ho, dobrý. To bylo hodně, že to jsem to dobrá věc, hoši. Tam jsem je dobrý. Jo, na blízko hodně krutej. Mám fizz. Nemám. Jo mám? Kde jste všichni? Co máš, nebo co? No, Šáňo. Šáňo? Co dáme? Vejtní. No, můžeš. Teda zbraní úplně na píču. A Co to jsou jumpy? Aha, to je to navíc. Ty vole, další fialový Thompson sleduj. Tady. Tady někdo? máš tom snad? Fialovýho? Yes, tady u mě dole. Máš to značený Bereš nebo ne? Máro? Nevidím, Tady. počkej, jsem se Tady u ztratil. mě. Označil jsem ti to znova. Která běží naopak. Jak to, kde seš? Jo, tam seš, vole. Sice Tady, s plateckým vole. blíčkem, vole. Hlavně jsem to tady označoval, vole, 10krát už. Máš ho tam? Víš, ne? Svítí to pořád, ne? Jo. Dobré. Aha, našel jsem další šáňo, chlapci, bomba. Když by to měl shieldu, stačí říct. Na prd zbraně. A dá se to teda přerušit? Jo, jenom to, myslím, po 25% to jde. Překliknej zbraň, ne? Nebo Jenom nedržíš to.
Jo. A nebo přepneš, ty vole, sám nevím teď popravdě, ale vím, že to jde. Jediný, co mám, tak je to mít, kámo. Představ, že brokádu cokoliv, ale něco takového. Vidíš. Ty vole. Tam, bacha, tam něco asi? Mám taky něco zahlít právě, ale... Tam, že? To jsou ty ryby, vole. On dělá skýzy, vole. Asi nic. Jo, asi jo. Plný poplach. Co to mi zdrhlí, Jde. vole? Jak už mu to jde? No je, vždycky se překliknu, vole. Tady jsou křídla, neberu. Beru. Je Tady mi jsou nějaký všude naboje, na vole. speedy. Kolik máš do AKčka? Já mám jediný, vole, já mám jediný, co mám, taky mám kulomet, vole, do toho nemám žádný naboje. Dík. Mám taky Dobrý, další to- velký štíty. Co? Tady je jaký nějaký quest, ne? Je NPCčko. Nebo to je, vole, obchodník. Co má? Epickou brkovnici. Kurva. Já slyším motorku, oči, do bacha. Konečně Broxna, ty kopat. Hej, a víte, co mám? Kdyby někdo chtěl náhodou. Fialový vektor. To bych bral. Tady u mě. Mě to ujebá. Co za zaměrový čas? Co je tohle za... Tady je co? Voda. Že jste zase šetří, vole, vy jste mi zdrhli tam jste. Ty vole, já ho můžu vzít sebou. Pecka, No, jdeš na Jo. Někteří jsou na prodej, no. Hezky. Jako ti vole, žoldáci. On vydrží mrdy, ty vole. Kolik si zaplatil kilo? No jo, ani nevím, já si to tam ťukol. Tak jo, Jdem. vůbec nemám ducha. Co, tam plave borec. Tam. Vidíte ho? Píče, já jsem zrovna vyhodil snajpu. Tam skáče. Tam je borec. Nevidím, no. Bacha tady na mostě, ústěli se. Dobře. Bacha tady další. Jo. Mám ho. Nice. Mám pocit, že snajpa někde přiletěla. Jo? Jo. Tam Je někde. další. Tam je. Tady. Bacha. Na mě jde to tu. Je tam pod kopcem. Dobře. Já jsem měl úplně totálně špatnou mužku. Auto. Tam jak my jsme přišli. Ty pičo, au. Hej, já jdu pro drop hezky. Bacha. Sundal mě, je na tom šípru tady. Au. Je u mojí mrtvoly je. Hej, tady stavím brutální borec. Nice. Dobře. Bacha, střílí. Já nemám životy. On mě zvedá ten typek, ten, ne, nezvedá. Ne, to ti byl kyblíček, ale někdo po nás střílel hoši. Tak bacha. Pojďte si proštíky, kdo nemáte. Tam v toho směru někde. Nemám vůbec žádný. Ke mně. Já stříkám. Jo, ty stříkáš Já taky. mám plný.
Bude to já mám ještě další 30 batů. Ten funkční, to je dobrá věc. Má někdo lékárny? Mám, Vůbec. Vůbec nemám. Kdo chce ještě krám na vědět, a beru si vypo za to, ale Někdo tady střelí? no však to Jo, říkám. tady. 345, tady. 345? Pecka. Yes. Jo, vidím je. Jo, jsou tam, no. Jsou tam, no, je tam dost a pojď ho tam. Bacha, vypo, zprava někde. Tady z toho struku. Au. A ze zadu. Hej, tak buď se docela dobře. Ty vole, Kuči zezadu, jo, tady u mě. Jo, kryju tě, neboj se. Házím tam granáty. Pičo, on si pro mě přišel, čurák. Au, no tak jsem taky dead. Jsem tady u 4 se. Ještě jeden tady, jo. No, On bude v tom tam baráku. je, tam Čau, je. to snajpí. tam nahoře ještě. Tak jsou tu 2 díly poslední. Ty tam je, ty vole. To je kokos, vole. Jenom schovej se, zalez vole. Zalez v horizont. Ty vole, tam jich Tady je, to- sraček. Ty je to mrda, no. Zalez vole. Tak to byly taky 4. On tě bude pušovat, kámo, protože ten... On zběží, nám neodživují. On tady je tady, Mhm. ty vole. Bohužel. To je jasný, že ten mi se dělal na to zběží, vole. Nic už jí dám poslední hru a... Tak jsem na to Taky nechal. tak. Taky. No 11, to jde. Ty Griffin, vole, vidí toho taky nebo ne? Ten s kým by si tím pořídil, vole. Dáme rychlost. Že bychom shodli přímo semka, jestli máš zlatý hned z začátku. Úplně? No, mám to označené, nemám to. Můžeme to zkusit. Myslíš? Mhm. OK. Jo, někdo už tam skáče. Vezme to tady ten barák.
Někdo za mnou přislal další. No a není nebo sám. Oh fuck. Dobrý, máme kill. Ježíš. Nechci pumpu. Hej. No, svět nechci. Ty vole. Help! Tady byl kdyby náhodou. No. To potřebuji pomoct, vole. Já vidím. Teď už Ty čo? Co zabiju ještě, vole. No já taky právě. Díky. kurva. Krásno Nemá lékárnu, vole. Já mám kamo gigantickou lékárnu, jestli chceš. Kerám, kde jsi? Tady. Jednu mám, to asi bude dobrý, ale štít. Třeba, vole, štíci. To asi nech. Kurva. Ty drony? Čo, kurvý syn, vole. Co je jim dostáváš? Ne, zabil jsem borce. Ještě tady slyším auto a někde tady bude ještě jeden. Tady, dosáde. Aha, tady je poslední dron, dívej. Tady je to, velký shield, 50, kdyby náhodou někdo chtěl. A nemám místo na něho hlavně, že ho někdo vem to boss. Kerám, ty si ho vypí. Potřebuju, ale počkej. Musím tady nějak říct. Ty ho chceš, Máro? No. Tady je označený. Jo, ale tady je velký. No ty jsi velký, tak já beru. No ty si vem tady ten malej. To je velký, vole. No to je poloviční, to není jako že velký. Poloviční, no. Ne, ten nestříkej, kámo. Však ne? Tenhle sežer a ten si schovej. A nebo já to klidně vemu ten velký. Dobrý, já ho vím. Už ho mám. Moje není. Měli bychom už tak nějak jít do prdele. Asi jo, no. Jo, no tady máš zipline, vole, dívej. Aha. Dobrý, ne? To je namoldovat zbraň. Těžím Česku. Křidla. Výborně.
auto, vole. Jsem já. Ty vole, já jsem si tak nějak myslel, že to je někdo z nás, popravdě, ale nevěděl jsem to jistě. Jo, počkej, už někde se mnou sedí, já jsem to někoho nabral. Dobrý, tak je za nás. Marku, označkám. Tak zatím, zjistím. Cože? Označkám to, jeden. Ten žlutý je označený. Ok. No, no, no. Česko je dvořní. Vlad. A jo. To by asi nebylo dobrý. Všechny to ne, vole. Ale vole, nevím, budeme se rozdělat? Já už jdu za váma. Jdeme mít veřejnou káru, hoši? Tak to půjdeme pěšky, ne? Asi jo, můžeme, no, tak tady. Jdu tu benzínu. To je? Kouknu. Tady je to vybraný. Ale tady slyším tu hlup. Není, vole. Tady nahoře je to tak. Je bylo, no. Ty kokos. Hej, bacha, Jo, tam vidím lítá. to. No, vidím to taky. Ten vlager, já jsem si to jaký. Moje? Můžem. Je to na vlak? No. Já ho zaberu. Jo. Tady se schovej, vole, za to. Kam letíš? Přilet. Když střelbu, Zepředu. Tady jsou, mimo, ne. Za koncem. Jo, tam se stavěj. Dívej. Už to bude. No. To mám modrá, musím někoho dotknout. Píče zóna, jo. Tohle je To byla velký hra, vole. Tak jsem si sehla kulomet volával. Vyjebáno. Ztratil jsem balkovní si. trošičku víc, no. Jste na tom. Jo. 83. Někdo v autě? No, tady to. no, já. Vedle mě. Tak jděte všetci tři. No, to je pro dva. To je pro dva, no. Tak skoč na střechu. To je borec. Kde? Označ. Tady před náma. Jo, už vidím. Ty vole, odkaď. No, super. Ležíte nebo co? No, Za náma na kopci. jdu k tobě. Tady je borec. Bacha. Au. Píče. Pojď. Kero, nehybej se. Já než zamířím, vole, idiot. A je průser, ještě mi tady. Ty pičo, už ložím zas. Co se stalo, nebo? To nebyly ty normální blesky, co to bylo? Bacha. Hej, Kero. Dobrý, stůj. Stav. Mhm. To jsou blesky, vole.
Co to do prdele? No, tu vodu, to tě sundá. Je na ránu, ten borec si skáče tady. Tady ten Jsem borec je na hotovej. ránu. No, tak to. Zóna, zóna. Pojď sem. Ježíšmarja, já jsem to začal. To nestihneš zvednout, zóna. Klipuje, Ternáto. Zóna. Bacha, přiběhl za tebou. Ty vole. Ty rankery byly lehčí, ne? Nějaký přijde. Ty vole. Prvé si něco stane. Nic hoší do lobička. Já taky. Taky. Tak zetra kusy. Tak jo. Jo. Jo, good game, chlapci. Zítra. Čus. Lojzo. Čus. No, No a tak jako kdy tam nastoupíš? já už musím, čau. Dobrý, tak jo. Někdy Tak. v budoucnu má. no, možná. Jasný, v pohodě. Darec. Dobrý, čus, čau. Díky za sledování. Zítra pokračujeme. Ahoj.